Páně rámové, vítám vás draplavý dárk opět u pokračování našeho draplavého letplaya s Kratosem na God of War 2. No, my se podíváme, co nás čeká tady hore, ale už tu čuju paní Harpie. Wow, počkej, ne, toto jsou paní nějaké. Počkej. Hop, to jsou nějaké paní, co chvístají rádi. Fuj, oni stříkají. Vejte. I tady to nenápadně prejdu a tady to máš spravit teď. Nemůžu se bránit. Životy, pojďte k taťkovi. Počkaj. No i tu. Bože, oni mě oslintali, osemenili. Bože. Já chci něco vyzkoušet. Zase mě osemenili, bože. Chápete? Muchy, které osemenují, mě zabijou. To je v prdeli toto. To je úplně mega v rici. Co? Bože, tak dobré, klid, nádech, výdech, pod, tady jsou jedny semeňačky. Pojď sem, tak. Semeňačky jedny. Chcipni, mrcho jedna, semena. Jo, ještě jedna, jo? Pojď sem. Zase to semení, jak sprosté. Chcípni ty jedna. Semeňačko. To budou muchy semeňačky, dobré. Tak, umři. Pojď sem, a. Tak, chcípni. Ještě nějaká, pojď sem. Hodíme si. Chcípni ty mrcho, tak. Krásně, semeňačky jsme odzabili a odsemenili. Tady máme nějakou truhličku, v které bude nějaké super věcička. Períčko, nepředpokládal jsem špatně. Tady někde něco, co by se mohli zničit. OK, to je ta halus. Pravděpodobně budeme se muset dostat sem. Jsou zvědaví, co nás bude čekat přímo tady. Pojď, ukaž se, ale... Co to je za pána s velkou ohnivou gulu? Hop. Pán s velkou ohnivou... Gulu. Umrite. Hop. Ne, on mě bacil. Ještěže, pocen, teď to je trošku omráčený, tak si s ním zahádžeme, hop! Pán hádže velkou ohnivou gulu, OK. Tak, ještěže jsou v animáci, wow. Pojď sem, pane ohnivý, já vás nevidím. Jo, jeho musíme úplně odzbrojit, to si pamatám, a potom pocen, co ti spravím? Krásné oddělení hlavy od těla. Tak se to robí, páně Ráule. Aha. Hop. To mě nemělo bacit. A už nemá štít, co v ruce? Viděl jsi, jak jsem se odtočil, už ti další věcička odpadla. Pod, hop. A štího si dáme takovou, že rychle ručnou. Ak, a štího ti basetnu krásně hlavičku. A máš růle, Kratos se prostě nebude srat s nějakým tady panem ohnivým. Ale už se do toho začíná dostávat, takže toto za to nepotřebuju. Víš, tady něco nebude někde s někým s něčím, vypadá to, že ne. Takže musíme jít zřejmě hore. Kde máme saving, takže já si to savenu, protože se mi to nechce zase jít od začátku. A kebych náhodou s mojím super mega skillem zase skapal, tak si myslím, že by to nebylo pěkné.
Hop, hop, hop. Hop, ty vole, orba je Spider-Man, tady toto. Ahoj, pánko. Tak jo, tady to vypadá zřejmě na nějakou logickou hádanku. Protože tu máme zpomalování času, naše milované. Hop, a proleca, hop, lop. A ten panko. A proletíme se, uhý, bye bye. O, ještě ty jsi tady, tady, takto jo, takže takáto stručná konverzace, aby ti mohla stačit, že? Aha. Dobré, je zpomalený čas, takže... Ani dobré, už není. Jo, to ty nějaký čudl. No to je jaké genitále, že nám takto... Samozřejmě, keď zlezu, tak se hned stáhnu ty koreně. To je jaké genitálné. Tak jo, páni koreni. A hop. A Fliško si zřejmě utekat, protože jsme zastavili čas. A... Počkej, aha! Takže já to musím... Utekaj, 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 utekaj. Uuuu, to bylo těsné. Takže já to musím stihnout ještě... Předběhnu, předběh... No tak, použij to. Předběhnu ten tam. A je na tu druhou stranu, což to je kulišácké. Tož to je velmi šikovně kulišárně. Ano, a tady jak druhé, prostě se z ničeho nic spawnu páni rámové. Vítám vás. Počkej. Tak, to už jsme se celkem krásně vyhli. Tož se mi celkem... Jak se tam vytočil, jak se to... Ne, tak to tam jsem se nevyhal, tak tady si dáme grill time. Tak umri. A tady zřejmě budeme muset použít takovou fintu, že tady nám to vyroní koreně a hen tam nám to vyroní koreně a my budeme muset. Fríško zase předběhnu, doufám, že Dark svojím super skillem zase někde zahučí. Aha, mě se grglo, fujky. A tady je ještě nějaká... Hop, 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 hop. Počkaj tady. Tak, pojď sem k taťkovi, no. A vy dva, co chlapci, dáme si kolo blízké, za čtyři blízké, kolo se nám pala. Malo, urobilo BOOM! Takto. Hop. Hop, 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 počkaj, ty jsi to nějak rozmyslel, alebo co? A tady to ještě jak? Jo. Samozřejmě, aby jsme se dostali do jedné... Do jedného krásného bodu musíme přeběhnout čtyři strany, což je úplně sexy. A... Dobré. Ale zvládli jsme to, jsme Q. Životy, tak fajn, zebereme si životy. Doufám, že toho lutovat nebudu. Já jsem si tady tu bedničku zebral, ale myslím si, že... Ne. Was my only escape. I have faced test after test in search of the sisters. And now you have dashed it all away. You certainly do not live up to your reputation, ghost of Sparta. But perhaps this is a test. Are you watching me now, sisters? Give me a sign! Am I, the great Perseus, to kill this fallen god to receive an audience with you? Will that allow me to bring my love back from the grasp of Hades himself? If not, at least I can bathe in the glory of being the one who brought down the mighty Kratos, the slayer of gods. Although I hardly think a harpy's fool such as yourself deserves such praise.
No. Takže máme bojovat proti Perseovi, který má neviditelnou helmu, štít od Zeusa a ještě nějaký super mega meč. No že my jsme padlý boh a on je taký genitál, že si tu neviditelnou... Oh. Jak to chodí, chalan, jak to chodí? Já víš, že voda vodí? Oh, počkej. Víš, že voda... Jak to, že... Počkej. No, tak ty máš strašně dobrou mušku. A už uteká. Pad, zpravý pad. Ha! Počkej. Chlapče, jako na tento jsme se... Nedohodli, počkej, už bys jako mohl být aspoň trošku viditelný. Počkej, ty. Mastodonte. Ha. Ale no. Tak, lepan. Už mohl dojít to tu helmu, jako nehněval bych se. Pojď sem. Ne! Počkej, tam mělo být kole, tam bylo kolečko, ty. Počkej, tam bylo kolečko, to už jsem na tebe měl dávno využít. Kde je? Heně. Počkej, ty jdeš zezadu na mě. Počkej, tak to. Furt nic, to je v prdeli. No. No bože. Ježíš, Perseus. Už mě začínáš srát, Perseu. Perseus, Persil jeden, škaredy. No pod. Daj mu lepan a rozmlať mu tu onu, krása. Tak, ještě už to bude chlape len mezi náma, no, takže jo. Jo, on to vychytává jako, jo. Pak pod. Pojď sem. Takto. Kolo mlýnské, pod. No neutekaj mi. Pojď sem. Nech tě takto rádně trošku uškvarím svojima. Dal jsem mu nějaký damage. Počkej, jsou slepý. Ne. Pojď sem. Dojdeš o štít, ne o meč, krása. Zlo, jako zlomil. Tak pod. Bum. Krutin. Bum, počkaj. Bum. Pojď sem, velké pan kladivo, a s tebou reč, velké pan kladivo, a s tebou reč, konečně. Ryško, klepeme. O, jaké menší poklesy, FPSka. Wow. Takže zase budeme, o ne, lebo jsme oslepeni. Toč. Bum. A furt mě neoslňuju, já vím, že jsou prostě boží, jas. Bože.
konečně. Pod. Ah, bum. Čtvereček. Topíme ho, topíme, topíme, krásně ho topíme. Úplně genitálně jsme ho utopili pomáli. Oh, ještě jsme. Krásně jsme ho pověsili. Zahák, jak Jánošíka. Dobré mi. Jak Jánošíka jsme ho pověsili na hák za rebro. Tak ho, máme plné všecko. Ho. No ale co jsme jako ní získali? Ha? Čekaj, dostane něco? To je chuťáky iba Perseus. Tady bude nějaká... Finťárna. A proč jsem spadel? Prosím pěkně, není to nějaká socha? Po který bych měl něco? Musí tu být něco. A počkaj. Tady. A jsme asi došli. Jo, tady jsme došli, sakra. No, že to bude někde hore. Jasně, Darku, ty jsi digin, to bude tady někde hore. Na této straně, předpoklad. Jasně, to je. No ale. Tak. Hop, já už vím, jak to skutíme. Já už vím, jak to skutíme. Skopneme ju důle. Hop, vysastilo tak nenápadně. Grcnuť. Nenápadně grcnuť, no to si co povedá, jo. Jen tam to dát nemůžeme, protože to je rozbité, takže to šupneme sem a tam jí dáme ten štít, aby mohla odrazit ten lůčisko. Paprčisko. Čekaj, či ještě ne? No, tahaj, Kratosu. Tahaj. To ještě mi povíte pro tu nápověnu, uvidíte. No bo ještě to tam. Však to je na čas, tak co chci? Co to chci? Já no, konečně. To budeme muset friško vyskočit hore a bloknout to tam, aby to vydržalo a spustila sakat. Scéna. Tahaj. Tak kafriško. Skáč. Pod. Ale stále se to odráží, jak je to jde důle, haha. A prevaríme jeho hlavu. Preškvarili jsme jí hlavu. Chuděra se nemohla na sebe dívat, jak je krásná. Jo. Hodíme save. Hop, save. Já vím, že to je nevyhnutné, ale tak co už. Treba si to někdy saveovat a být jistý, že bychom nefailovali zbytečně. Toto už si zabrat asi nemůžu, že? Asi ne. Tak a necháme se překopit, co bude hore. Ale já si myslím, že by to... Nevím, tady už si nepamatám. Že už bychom... Ještě mi něco chýba a vím co. A vím, že to... Tady dvojke. Jasně, hop.
Nezavazajte, páni. Hop, hop, hop. A všecko plné. Wow, tam jsou až tři. Tak tam musí mít. Tady toto je co? Logická hádanka. Ale ona je hen. I počká hen tam. Oooo. To jsem si. Buď se dostanu tankama. Alebo je tady nějaká super páčka, hustě. Že jsem se měla jít dokonce. Dobré dárku. O, tady něco je. Kdybychom použili super mega zbraňáku kryštálu. To je ten vtáčisko o velký. Je ten pták ohnivá, teda. You have acquired the Spear of Destiny, jo? Wow! Počkaj! Počkaj, chlapi! Já jsem jist... Wow! To jsou jak... Tak už... Ty vole, to je jaký spír? Wow! To se nezdá! Wow! Nechte mě! Bum! Ale! Strašně pomalé to je, strašně pomalé je ten oštěp. Tím pádem... Chlapci mají... Alebo já s tím oštěpem nevím asi. Já s tím oštěpem minimálně nevím. Bum! Ne, jak jsou toto svoje, alebo už je tak slabý, že my máme tak vypeckované tyto haluze. Jaj, to je pan Kolomlínské, aha. Takže my len potřebujeme zebrat toto. Ale my ho otočit nemůžeme. Takže ho otočíme pomocou tehoto. Že by? Jasně. Beru to zbranu, takto. A umístíme to hen tam, protože to tam... Já mám nápad. A víte jaký, páni a rámové? Víte jaký? No a to ten... Je to tady ukončím a... Jaký nápad budu mít? To není ten nápad, že to tady ukončím, ale ten nápad, co se bude dít v příštím díle, si nechám na příště, takže jak se vám toto video líbilo, určitě dajte palec hore, nějaký krásný komentář, děkuji za zhlédnutí, za vašu podporu, za všecko, a ať se krásně, píšte vlastně, čauky vám, kterým lidi, mňau.